Takže ahoj, já vás vítám u tohoto nového videa a je to jenom video, jak kdyby informační a vlastně tohle video je o tom, že u mě probíhá nějaký nábor, jako kdyby do nějakého klanu, prostě dá se říct skupiny a je to skupina vlastně lidí, kteří budou točit Minecraft a takže můžeme rovnou přejít k tomu, co vlastně potřebuji, jaké lidi potřebuji sehnat. Takže jako první určitě potřebuji grafika. To je ten, co by tvořil prostě třeba jak mám ten design house, house design. Takže by tam vytvořil nějaký pěkný obrázek. Jo, nemyslím přes malování, to si dokážu vytvořit sám, ale opravdu se mě do toho nechce. Myslím třeba přes Photoshop nebo něco takového. Nevím ty programy, jak se jmenuje, ale to je jedno. Takže další role do naší skupiny by měly být herci do Minecraftu. Tihle herci by měli mít, jako podmínky jsou mít originální Minecraft, takže koupený gift code a prostě možnost si měnit skiny. Pokud si chcete nechat jenom Steve'a, tak ani tady nepodávajte přihlášku. A no jako to nechat Steve'a jsem myslela, že si neměníte skin, ale máte originál. Potom je tady další podmínka a to je ta, že musíte mít víc než 14 let. Další podmínka je mít Skype a hodně dobře funkční mikrofon. Takže pokud máte nějaký mikrofon, ve kterém vám to bzučí, jo, mluvíte tam prostě, že vám to úplně píská nebo něco podobného, tak to tady ani nepište. A další podmínkou je být aktivní na počítači. Neříkám, že tam musíte být 25 hodin denně. Ano, opravdu 25, což jako opravdu nejde, ale říkám, že třeba tak 2-3 hodinky denně určitě, jo. A jak vlastně a kam tuhle přihlášku podat? Napište to dolů pod video, normálně do komentu, napište tam prostě svůj nick ve hře, jako na Minecraftu, potom jestli máte originální Minecraft, kolik máte roku, máte Skype a funkční mikrofon, to tam všechno napište. A já si vyberu 5 herců a ještě jednoho nebo dva grafiky. Takže pokud byste měli zájem, tak tam určitě napište. A informace pro grafika, nemusí mít originální Minecraft, ten točit nebude, možná nějaké ty timelapsy, protože se chystám točit i nějaké timelapsy, ale v jednom člověku, prostě v jednom se to točit určitě nedá, protože to nemá smysl. Jeden přece natáčí a další staví, ne? Chápete? Takže určitě bychom točili nějaké multiplayer, gameplay nebo něco, nevím, let's play, jo, třeba nějaké různé adventure mapy, survival mapy, nějaké ty timelapsy a možná bychom občas točili i nějaké ty hry, jako například prostě tam příklad třeba GTA San Andreas, prostě nějaké multiplayer hry. A to už je všechno v budoucnosti. Já jenom doufám, že bude hodně zájemců a bude si z koho vybírat. Vybraného zájemce kontaktuji na Skype, takže tam napište i svůj Skype, jo, normálně Skype nick a já si vás přidám. A pokud tam prostě ten Skype nick nenapíšete, tak máte smůlu. A já se budu těšit u dalšího videa, což je vlastně, no až zítra asi bude. Možná ještě house design natočím dnes, ale to nevím. Mám toho dnes hodně.
A já teda se budu těšit na vaše přihlášky. A můžete je posílat právě od teď. Takže děkuju za shlédnutí, děkuju za všechny přihlášky a mějte se. Ahoj!